vysílání Československého rozhlasu. Nasloucháte legálnímu vysílání Československého rozhlasu. Vás přičájet gněvom i nenavistí československý národ. Naši děti s radostí učili ruský jazyk, kterým rozgovaroval Lenin. A сегодня с болью говорю, это язык оккупантов. Русский народ, как ты мог допустить, что твоя армия из освободительницы превратилась в агрессивную силу и обратила свое оружие против социалистической чехословацкой страны? Tankit vastaus Amnestillä. Autot väistävät niitä.